Dobrý večer, mám tady na opravu můj celkem slavný výrobek Klevang. Slavný myslím docela je, protože jeden skončil i v afgánské vesnici. Dostal to darem náčelník vesnice afgánské, tak si myslím, že tož dobrý PR. A trochu poškozený kus, jinou stát se to může. Při veškeré opatrnosti, i když je to kvalitně vyrobené, tohle se prostě může stát. Takže hold dostalo to svůj záhul. No a jako paradox chci ukázat, že jak je to tady vymlácené, tak já budu muset ubrat trošičku víc tady a co nejméně tady. Takže to dám víc do takového trojúhelníka, aby ta hmotnost co nejvíce zůstávala tady vzadu. To je taková zajímavost, kterou ukážu a ukazuju. Takže jdu na to. Sekáč Klevang. Tady je vidět, jak jsem musel teď zabrat. Bohužel. No ale on nic nejde, já prostě udělám nový výbrus. Bude jak nový. Za jakost kalení ručím. Kalila to naše švýcarská nástrojárna. Takže lepší to už stejně být nemůže. Takže chyba jedině Olšové ruce uživatele. Jinou stane se. Takže výbrus už je bez zubů. Už má nový tvar. Je vyostřený a teď budu znova opravovat čočku. Tu vám ukážu za chvilku, protože asi to bude s trochu s překvapením. Nedělám to napříč, jako u nožů, takže u nožů to dělám složitě takhle. Tentokrát to bude tady a zhora dolů. Takže ukážu za chvilku. No a bude zase jako nový. Tak a nový výbrus je hotový. Hrub teda. Použiju trochu jemnější pás. Fakt to bylo strašné kouzlo. A trvalo mi to celé 2 minuty. Moje oblíbená metoda žaves, žádné velké sraní a trocha praxe. Dělám to na tomhle relativně malém kole. Takhle z hora dolů. A jenom si prostě věřím, že to trefím. To je celé. Chce to trochu praxe. Ale je to total rychlá metoda, pokud máte jisté ruce. Takže takhle nedělám clean. Ale malinko to rozkolíbám. Jak prosté, milí vocne. Ale chce to teda mít v rukách. Už je to ostré, takže jenom vypěknit a máme hotovo. No já mám hotovo. Vysmírkováno, naostřeno. Výbrus je nový. Zuby nikde. Konvex a udržba. Překvapení dne. Moje smírkovací kostka. Starý smírek. Připlácnout. Ej, uchněm. A dřete. Až je to hotový. Tak je to jednoduché, ty konvexy. Prostě ono se vám to tam udělá samo. Tím, že to je trošku měkké, tak to rozkolíbete maličko a máte konvex. Jak prosté, milý vocne. Konvex má akorát jednu věc, o které byste teda měli vědět, že pokud s ním budete sekat v lese dřevo, obzvláště tvrdé dřevo, tak ať nedopadnete jako můj kamarád nožíř v Lipové, který si ode mě půjčil golok a v zápětí si ho zatnul do vlastní ruky. To si nedělám srandu, jel jsem s ním na chirurgii. Protože ten konvex, když seknete hodně ze šikma do toho dřeva, předvedu za chvilku, tak on vám skočí žabku. On se nezakousne,
Obrovská výhoda konvexu je, že se nezakousne. On prostě ten radius pořád plyne. Takže když sekáte správně, pod správným úhlem, tak je ten záběr plynulý, funguje to. Když budete dělat kraviny a budete mít špatné návyky, tak vám to vyskočí. A v takovém případě odpovídám, dobře vám tak, protože jste neposlouchali. Takže já mám hotovo, ještě tady mám kus prkna, tak z blbostí mě napadlo, že něco ukážu. Hle, prkno. Klevank. Nikdy v životě jsem to takhle ve svěráku neměl. Každá věc je někdy v životě poprvé. Úhel, tak jak vidíte, maximálně 30 stupňů. Když to nakloníte moc, tak to takhle skočí žabu. Vidíte? Tohle se stane. Vidíte takové ty jamky? A jste v průseru. To znamená, ten sklon tam musí být takový. 45, maximálně až 30. No a nemám co sekat, no. Co už. Takže tady jsou vidět ty otisky, jak jsem to bral přes to dřevo. Takže potom popadnu zas nějaký smírek a přepucuju to. To je všechno. A touhle metodou se dělá i to ostření. Úplně to stačí. Netřeba tam nějak moc pidlat na kamenech. Je to sekáč. Takže když to bude pocitově dobré, na tom nechtu třeba eventuálně, úplně to stačí a je hotovo. Může vyrazit do akce. Tak to je. Jen jedno takové malé ale. Smírkování je prostě hnusná špinavá práce. Bohužel.